24, 24, dám si na to vodu. Jo. Ahojte, vítá vás Tamarovská holka u nového videa. Tohle video bude trošku vlog. Bude to cestovní video, kde vám ukážu, kde jsem byla na moje narozeniny. Vyrazili jsme na víkend do Monterey, což je plážové městečko v Kalifornii. Dá se říct, že v půlce Kalifornie na pobřeží. Tohle městečko je velice známé svými plážemi, svými místy, restauracemi a různými eventy a taky tím, co se tam dá všechno dělat. A my jsme navštívili různé místa a mám nějaké videa, takže vás vezmu sebou. Prvně se pojďme podívat na pláže. Tak pojďme na pláž. Tak jsme dorazili na pláž, která se jmenuje Carmel Beach a je to klasická kalifornská pláž, protože máme zadrženo. Ale je celkem teplo, celkem se to dá, ale je to fajn. A tady oceán. Fakt nádhera. Nádhera, čistý pláže, celkem málo lidí, ale záleží. Poté jsme vyrazili na takovou okružní jízdu, jmenuje se to 17-mílová projížďka autem, kde zaplatíte vstup asi $10 a jedete po asi 17 místech po pobřeží, kde máte různé soukromé pláže a místa se zajímavostmi. Takže se pojďte to podívat. Tak jsme teďkom na takové projížďce, která se jmenuje 17 Miles Drive a tady okolo pláží a tak různě a tady máme nějaké normálka. Ona tady byla autová show tento víkend, takže jsme tady potkávali hodně takovýchto aut. Ferrari. Jo, a když projíždíte tady tu část, tak jsou tady takové normální baráčky. Jo. Kdo si tohle může dovolit, no tak to fakt nevím. Tak jsme na zastávce číslo, myslím, že 7 nebo 8. Jmenuje se to Bird Rock, protože tady je velký kamen, na kterém jsou ptáci a taky různé další. A další zastávka číslo 9. Jich tady celkově asi 17. A vypadá to nádhera, fakt nádhera, jen teda zatrženo, trošku chladněji, ale to vždycky tak u pobřeží je. Nebo většinou. A poté jsme vyrazili do akvária. Bylo to fakt zajímavé vidět ten podmořský život a představit si, co asi v tom oceánu tam je, takže mám nějaké opět videa, tak se na to pojďte podívat. Tak teď jsme ve známém akváriu Monterey v Kalifornii a já vás vezmu sebou. Ryby. Taky jsme nemohli vynechat restaurace a nějaké ty kavárny místní, takže mám taky nějaké fotky, videa. Tady to bude, tak se na to pojďte podívat a dejte si kávičku také.
jsme na cestě do Monterey, takže vás vezmu sebou. Tak jsme momentálně v Monterey na hotelu, jsme zaparkovali v garážích a Bugatti. Jo, normální věc tady. Na zdraví. Tak jsme dneska na snídaní v pondělí a bylo celkem na výběr a já jsem si vybrala cereálie a kruasán. Tak jsme teďkom na takové terase, kde je vyhlídka na otevřené moře a jsou tady dalekohledy, takže se můžete podívat do oceánu, jestli něco uvidíte. Fakt to byl krásný výlet. Moc se nám tam líbilo. Fakt jo. Tak tady tento víkend tak byl ještě zajímavý tím, že zrovna tam měli takovou, dá se říct, autoshow, že tam měli nějaké staré auta, sportovní auta, takže jsme viděli různé Bugatti, Porsche, Ferrari. No, nestačila jsem se divit. Asi jsem tolik takových aut neviděla asi nikdy v životě takhle pohromadě. Fakt ne. Doufám, že se vám Monterey líbilo, že jste se trošku nadýchali toho plážového vzduchu a té pohody, protože je to něco, co je prostě skvělý a chci se tam vrátit znovu a být prostě na pláži. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, že si vám tyhle vlogy líbí. Pokud byste chtěli více takovýchto vlogů, tak mi dolů napište. Já budu moc ráda za koment, za nějaké otázky. A taková malý tip, co jsem postřehla na závěr. Tak pokud znáte knihu o myších a lidech od Johna Steinbecka, tak ten se narodil v Salinas, což je kousek od Monterey. Je to vlastně část Monterey, takže se tam narodil. Mají tam i různé zajímavosti o něm, měli v tom akváriu, takže moc zajímavé, určitě doporučuji tam zajet, pokud plánujete výlet do Ameriky, do Kalifornie. Monterey je určitě to město, kde se chcete zastavit. Dávám dolů nějaké tipy, co jsme my navštívili, co se nám líbilo a kam doporučujeme jet. Tak jo, tak se mějte krásně a já se budu těšit příště u dalších videa. Tak jo, čau! Svítí, svítí slunce nad hlavou. Mějte se, čau.